Naposledy si spoustu lidí stěžovalo, že jsem se s tím videem moc nesnažil. Tak to tentokrát zkusíme trochu jinak. Dneska Oldřich sdílel velice zajímavý video. Já jsem to fakt viděl na sdílení asi miliardkrát. MC-kov? Kde kurva MC-kov? To jsou Dana Money, Andy Lee, a Filipa Tebe, Navotebe. Já mám tady taky k tomu takový vyjádření, proč nedostaneme pár? Jaký film je pro mě hrdina? OK, takhle to asi nepůjde. No, čus, tady je MC-kov a já se zase hlásím po nějaký delší době, protože jsem se konečně dokopal k tomu, abych vytvořil nějaký další pokračování k tomu předešlému videu, který pojednával o tehdejším stavu českého Twitche. Je asi dobrý udělat nějakou sumarizaci toho, co se vlastně dělo, toho, čeho se dosáhlo, nedosáhlo, toho, jakým způsobem se k tomu samotní lidi postavili. A bylo to jako jednoduchý. Někdy to bylo 6.2. někdy v únoru na začátku, jak jsem udělal ono video, upozornil na ten problém, nebo respektive jak to velice trefně pojmenoval Onen Games. Rozhodl jsem se neobcházet hovno na chodníku a ukázat na ně a říct, hele, tyhle, tady leží hovno, bylo by docela jakoby cool s ním něco udělat. Nic se nedělo. První týden, řekněme, tak se v podstatě nic nedělo. Potom, tak když to video začalo dostávat trošku nějakou hybnost, tak se toho chopili lidi, kteří mají trošku víc slovutnosti v té scéně než já. Bulls, Mrkev Sajory, co se vzpomenu, Fila, Rick Lee dokonce, ze kterým nejsme na úplně nejlepších vztazích, tak to poslal do éteru. Tím se to dostalo k těm největším, co jsou podstatní tím, že hodně dávají věcem váhu, čímž myslím jako, že ty úplně největší. Někteří z nich, ať už zmínění nebo nezmínění v tom videu, tak se pozastavovali nad ty různýma zajímavými věcma. Někteří třeba nad mou motivací. A proč tě sere, že se na tom někdo obohacuje? Protože někdo bude bohatší? Někteří nad momentální kapacitou. On je tak hloupý, do piči, takovej kripl! A vypadalo to, že některým jsem vyloženě od základu změnil život. Tohle to udělal v malování? V malování se dá napsat normální text. Naštěstí se ale našlo dostatek těch, kteří to vzali za ten správný konec a vlastně přišli na to, že centrobodem toho videa tak nemá být, kdo to video udělal, ale to, o čem pojednává, o tom trnu, který mě samotnému v té patě vadil. A chtěl jsem docílit toho, aby se nějakým způsobem začal prostě řešit, ať už stranou oficiálních cest nebo neoficiálních cest. A začalo se to řešit téměř po celém Twitchi, začalo to lítat podpředu dozadu. 3 dny, co jsem si tak všiml, tak to bylo takový téma číslo 1. Řešilo se, kdo streamuje seriály, proč streamuje seriály. Samozřejmě to bylo v době, kdy Čekuj filmy, tak byl velice aktivní. Tady je Twitch, vole. Tady to jede, vole, já jsem tady pán, vole, a šépis. A kdy to veškerý to soustředění tak vlastně padalo na něj. Zdravím všechny, kdo jsou nasraný, že vydělávám na cizím obsahu. Děkujeme, dneska bude streamek. První věc, která se vlastně stala, tak bylo, že Vítě dostal permaban. Do ty vlastně nikdo neví, jestli to bylo na základě nějakého DMCA takedownu, nebo jestli to bylo na základě toho, že se dopouštěl něčeho jiného. Ten permaban byl až potom, co přestal streamovat filmy. A to, že přestal streamovat filmy, bylo veskrze dosažený omylem, protože... Po asi 4 dnech jsem si založil účet, který se jmenoval Antipiráte Union EU. Napsal jsem mu tam zprávu něco ve smyslu, že tady je, halo, je toto majitel tohoto kanálu, tady je Antipirátská Česká unie a byli bychom rádi, kdybyste nás kontaktoval na čísle. Kamarád mi poslal, co našel, tak našel číslo té Antipirátské unie a poslal jsem mu tam z prdele to číslo. Neho nenapadlo nic jiného, než tam hned zavolat. A mně nenapadlo nic horšího, než si splíst okna a poslat to pod svým nikem. Tohle vyústilo k tomu, že Vítě už na Twitchi není, respektive kanál Čekuj filmy na Twitchi není. A řešilo se dál, co a jak, řešilo se dál, kdo další tady v tomhle pokračuje, protože lidi v tom pokračovali. Tím, že odešel jeden ten kanál, tak velká část společnosti Twitchovsky si řekla, OK, zbavili jsme se toho největší škůdce, nemáme tady úplně důvod už proti tomuhle bojovat, protože ti ostatní nejsou zas tak špatní, že jo, klasicky. Tam se prostě docházelo k nějaký relativizaci těch problémů a tak. Problém bylo, že v tenhle moment tak už se rozjeli kola, se rozjela celá ta mašinérie, která pokračuje dodnes a jen tak to vypadá, že nezastaví. A bylo to. Našlo se spoustu lidí, kteří se snažili těm hříšníkům vysvětlit, co vlastně dělají špatně, proč to dělají špatně a co jim samozřejmě hrozí v případě, že v tom budou pokračovat. Spoustu tady těch lidí tak bohužel nepochodilo. Spoustu těch viníků
tak se snažilo umlčet tady ty hlasy, kterým se jim popravdě snažili trošku vnést do hlavy rozmyslu nad těma jejich činama. Jsem ráda, že prostě tady lidi přijdou moralizovat, ale měl byste moralizovat lidi, kteří se na tom prostě vytvořili jméno a streamují prostě to 50 hodin. To, že my se tady na to jednou chceme kouknout a mít tady v neděli chill, jakože já děkuju, že prostě se snažíš změnit svět k lepšímu, ale možná by bylo lepší, kdyby si nejdřív začal u sebe a začal měnit svět ze svého života a u sebe a... Nedařilo se. Z toho se následně vyváděly důsledky a ty důsledky vyváděly vlastníci práv na ty daný pořady, takže po Twitchi začaly relativně ve velkým lítat bany, začaly se banovat lidi, co streamují věci od Novy, co streamují věci od Primy. Šlo by docela jako divoký, jako v tenhle moment tak to začalo být relativně jako palčivý. To byl takový první okamžik, kdy jsem si říkal, OK, teď už jsme konečně na nějaký pozici, kdy lidi snad začnou přistupovat k těmhle problémům s rozumem a vyvarujou se tomu, se budou dopouštět pořád dokola těch stejných věcí, kterých se dopouštějí. Což se samozřejmě nedělo. To, že někdo dostal ban, tak většinou se spláchlo s takovou tou omluvou, jakože tady tíhle lidi prostě zařídili ban tady tomu člověku. Jo, ty vole, je to banda snitchů, ty vole, a je to prostě STB a komunisti a ty vole, a budeme v tom pokračovat, protože jste prostě banda práskačů. A furt se tak nějak smetávalo ze stolu, že ten hlavní problém jakoby není to, že to někdo řeší, ale že prostě se to děje, že paradoxně u spoustu těch hříšníků tak nikdy nedošlo k tomu sepnutí toho kontaktu, že ten ban nedostali na základě toho, že třeba někdo nahlásil, ale na základě toho, že to dělali, že jakoby tam došlo k tomu provinění, že ve skutečnosti to, co dělali, tak bylo proti pravidlům, protože kdyby nebylo, tak je nikdy nikdo nemůže sundat, že to je ono, to je jako ta racionalizace, tak prostě je taková, že kdyby to ve skutečnosti nevadilo, tak ten ban nedostanou. Jo? Kdyby to ve skutečnosti nevadilo, tak ten člověk není trestaný. Okay? Je to úplně to stejný, jako když vás někde přistihnou policajti při něčem, co si myslíte, že je legální, a dostanete za to třeba pokutu, protože to legální není. Že? Pokud vás přistihnou při něčem, co si třeba někdo jiný myslí, že je nelegální, ale ono to ve skutečnosti legální je, tak vám řeknou, OK, tak to nebudeme řešit, tohle samozřejmě můžete dělat. Že? Ono je to takový, jako, takový zvláštní tady ta tendence vysvětlování si, že věci jsou legální do té doby, dokud není člověk lapenej nějakou rukou zákona. Ono to je o tom, že věci jsou nelegální, pokud jsou nelegální, a jsou legální, pokud jsou legální. To není moc složitější. No a tohle pokračovalo. Tady tyhle věci prostě pokračovaly. Streameři streamovali. Někteří streamovali seriály, někteří streamovali firmy. Po Twitchi se začali pohybovat zmocněnci těch firem, kteří vlastně oni autorský práva začali podávat podněty na Twitch pro DMCA takedown. Zatím nevím o tom, že by někdo byl nějak výrazně jako pokutovaný nebo nějako se vymáhla nějaká škoda, ale to je samozřejmě, to může být věcí řešení, jakož doba je taková, jaká je, tak tyhle procesní věci se trošku táhnou. A šlo to takhle několik týdnů, prostě lidi, ať už to byli moji známí, ať už to byli lidi, který prostě taky tlačil tady ten trn v patě, ať už prostě jsem to byl já, tak jsme se pohybovali po těch streamech. Celou dobu jsme se to snažili držet nějak civilně, celou dobu jsme se snažili prostě říkat, hele, víte o tom, že to je nelegální, víte o tom, že byste za to prostě mohli být trestaní, víte o tom, že byste za to mohli dostat ban, víte, že byste za to mohli dostat prostě pokutu. A bylo hodně lidí, kteří tohle fakt jako odmítali, tady ten přístup. A naštěstí se třeba objevili i lidi, kteří reálně nevěděli, že to, co dělají, tak je nelegální. A tyhle lidi samozřejmě velice rychle tak přistoupili k tomu, že OK, sorry, nevěděl jsem to, děkuju za informace, nebudu to dělat. A rázem začali streamovat třeba zase obsah, který je naprosto v pořádku, že jo? Ten stream, řekněme, trochu zkvalitnili. A bohužel to nešlo u všech. Bohužel si to spoustu lidí prostě nedalo vysvětlit a došlo k takovým zásadním zlomovým okamžikům, jako byly zase klasicky všerůzný reakce a propíračky a takovýhle věci. Někteří lidi to prostě odmítali brát pořád vážně, že jo, dělali z té samotné situace mým. Když nestreamuje zrovna tak MCKov 9 hodin, tak prostě je takhle, kámo. Já si představuji MCKova takhle. On je, prochází ten český Twitch a je tam prostě přesně, je tam takhle. Ty čuráku. Chápu, že
nějak radikálně se vymezit tady v rámci zrovna tohohle, což je taková záležitost, která věci silně polarizuje, tak je poněkud jako problematický. No a postupem času, někdy na začátku března, tak došlo k momentu, který jsem si myslel, že bude úplně nejzásadnější, a ten moment bylo tohle. Ban jsem dostala jsem copyright strike a copyright strike byl samozřejmě za výměnu manželek a doufám, že budu odstrašující případ pro všechny streamery, kteří to dělají taky. Já jsem byla dostatečně poučena, už to dělat nebudu. Doufám, že všichni ostatní už taky ne a že budu takový odstrašující případ lomeno vzor, aby to lidi nedělali. Ověřený partner, letitej, dostal ban v důsledku DMCA takedownu od firmy, která se zabývá schazováním a kontrolou pirátských odkazů a pirátského obsahu na internetu. Tady ta firma, jelikož je zmocněnec několika českých produkčních společností a několika českých televizí, tak podala na Twitch DMCA takedown a sundala člověka, který má partnerák už pěkných pár let, jednou byl dokonce jeden z nejsledovanějších na Twitchi a najednou dostal svůj první ban za všechny ty léta, tak dostal za to, že streamoval výměnu manželek. A tohle jsem si upřímně myslel, že bude ten moment, kdy si Twitch tak nějak uvědomí, jakože hele, tyhle věci dělat úplně jakoby není v pohodě a mohli bychom s ním tak nějak jako hromadně přestat. Bohužel, kdyby se tak stalo, tak tohle je závěr celý tady ty eskapády, ale nestalo se. Další lidi pokračovali v tomhle streamování, další lidi projevem absolutní, já nevím, jak to pojmenovat jinak než jako arogance, tak si mysleli, že jich se to netýká, že oni můžou, že vlastně nedojde k tomu, že zrovna je někdo vyhmátne, že prostě, že zrovna oni jako uniknou. Já nechápu ten myšlenkový pochod. Prostě v momentě, kdy se tohle téma řeší, jakoby soustavně, tak třeba, když už jako chci jednat, jako řekněme, chytrej ty vole kriminální, tak nelezu přímo do toho reflektoru, že jo. V momentě, kdy se to řeší, tak se stáhnu, počkám, jestli situace uklidní, vrátím se, že jo, budiš. To je věc, která by třeba napadla mě, ale jsou prostě lidi, kteří z nějakého důvodu tak si myslej, že fungují asi v alternativním vesmíru a proto na ně následně dopadla samozřejmě ruka moci. A dělo se, co se dělo, že jo? Začaly lítat další bany do dneška, tak jsou v podstatě na denní bázi banovaný účty, většina z nich teda nepartnerský, ale občas to schytá nějaký člověk s fajfkou, protože z nějakého důvodu tak se nemůžu odpustit takovouhle tvorbu obsahu, nebo respektive takovýhle kradení obsahu. A to je tak nějak jako všechno, co se děje. Furt se děje to samý, furt se omílá to stejný, s tím, že samozřejmě ten počet těch kanálů se docela rapidně zredukoval, alespoň v mých očích. Není to zase tak vidět. Není to v horních částech Twitche většinu doby. Někteří tak to začali třeba si uvědomovat nebo řešit až teď v současnosti. Tento to robí podle mě absolutní loser a já jim se nudí, alebo já jim prostě za lepší a krásnější Twitch. A uvidíme, jak to bude pokračovat dál, no. Mě to obsunul nějaký třeba osobní názor, protože se mi to samozřejmě osobně taky dotklo. Koho už jako nezajímá, jak to dopadlo na mě, nebo nějaký můj vlastní názor na to, tak tohle je konec pro něj. Budeme v tom pokračovat, no. Prostě ta věc, dokud se to nevyřeší, nebo to aspoň zdánlivě nebude vypadat, že je to vyřešený, tak se v tom prostě bude pokračovat. A do té doby, dokud nepadne gilotýna článku 13, tak doufám, že se podaří ten Twitch udržet ve formě, aby jsme se potom všichni neposrali. Že si myslím, že pokud k tomu nebudeme přistupovat zodpovědně, tak se s toho všichni poserem. Takže tak. Ale držím palce, chlánám.